Ti ukážeš, že okýzneš. Tak, můžeme začít teda. Leničku máme jako kameramanku dneska. Tak, neboj se nic a ty mluv Haničko na hlas. My totiž dneska pro vás máme, Zlatička, krásný druhý díl úspěšného vysílání s novými cviky. My jsme včera nebo předevčírem vám tady dali několik cviků od Haničky, fyzioterapeutky, a oni byli velmi úspěšné. Tak Hani, jdeme na druhý díl. My jsme domluvili si, tady máme dokonce plán, že vám ukážeme další úžasné cviky. Takže, či jsme, jo, já připomenu. Z terapie, tak se mi poprosila, jestli by se podívala na mýho muže, který měl stuhlé rameno. A já vím, že to stuhlé rameno má strašně moc lidí. Právě, ale protože to bolí, tak se to tak vyčkají a opatrně a hlavně ne nic dělat a to je špatně. No. Když něco bolí, tak jdeme do toho ano. A rozhýbat to. A tak stejně to bylo u nás. A právě ty jsi ukázala krásný cvik, já si pamatuju do dneška. A to bylo nějak tak, ne? No. Klidně, u stěny, u dveří, kdekoliv, takhle prstíček po prstíčku a tak to rozhýbáme. I přes bolest vůbec se nemusíme bát. Jo? A ty jsi mu to ukázala ve futrech a to jo. Bylo super, jo, že my jsme tak v těch futrech. A ty jsi mi říkala oběma rukama, ne? Že oběma, protože ta druhá vlastně pomůže jako, jo? Ta druhá pomůže v té hlavě. Přesně. Jo. Tak to se mi moc líbilo, tenhle cvik je fakt, že on byl fakt do dvou dnů úplně, se mu to začalo ulepšovat nesmírně rychle. A ještě jsme chtěli ukázat ten náš nástroj. Jakoukoliv hůlku si vezmeme do dlaní a vlastně zase ta druhá ruka pomůže a tlačíme ji opatrně zase přes bolest. Jo? A nejdříve začínáme u té strany, která nebolí. Aha. A jdeme do té druhé, jo? Takže klidně slyšně švihem. No, což on si nedovedl vůbec představit, protože ho to nesmírně bolelo, tak si to právě hýčkal. A teďka do toho něco takového, ale fakt to moc pomohlo. Takže byl ti velmi vděčný. Takže a teďka, když jsme mluvili o těch ramenech, takže prevence, aby to zmínila, ramena nesmrzla, nebolela, tak kromě toho, jako jsme minule zmínili, se vyvěšovat, pověsit, tak uděláme, můžeme dělat osvičky těma ramenami. Tak. Takže protože ruce dole aha. A budeme dělat ležatou osmičku ramen. No mě to totiž nikdy nenapadlo, jak děláme ty různé osmičky s tělem u těch břišních tanečků, ale myslím, že každý zvlášť. Každý je lepší, každý zvlášť. Tak dneska takový objev, že člověk dělá ramenem osmičku. Je velice účinný, že na celý ramení pletenec, jo? Takže ty osmičky. A na jednu i druhou stranu. Jo, určitě. A to mi tam křupe úplně. No. Pěkně celé lopatku prokrvíme. No a pak můžeme i těma nohama. Jo, zase. Klidně se něčeho držet. Teď tamhle někdy na nás zaměř. A klidně se něčeho držet. Ano. A si ještě dát jednu nohu, aby byla vše. Je záleží na ty nohy, víš, že vítr fouká, tak ať ti to... Jo, a dělám osmičku a můžu zvětšovat, jo? Krásně prokrvíme. A dopředu i dozadu a i bokem, že? Takže ty osmičky. Osmičky nohama. A dokonce na krční páteř, když se vrátíme, můžeme dělat nosem. A to jenom nepatrný pohyb, jo? Vlastně osmičky. Nosem. Ty osmičky jsou opravdu účinné. My se omlouváme, my jsme tady jako tak na divoko, ale já už tady mám Haničku poslední den. A my dneska končíme tenhle turnus u moře. A já jsem jí takhle jako přemluvila, aby to se mnou natočila, že ona nám odjede. A tolik rád dneska přišlo při tom cvičení, že my jsme to zapomněli. Takže hnedka jsme jí tady přemluvili a budete to mít i vy. Takže doufám, že ačkoliv tady vláje vřízer a je to trošku tady fučí, takže to bude dobré i pro vás. Takže ještě jsme si říkali, Hani, že ukážeme. Jo, takže osmičky jsme vlastně řekli, ty se nám líbí a teďka nás budeme. Na kolena.
povídat s jedné strany. Ano, a my tomu, já tomu říkám sokolský cvik, jo, že mně to přijde, že to kdysi jo, jako ten cvik takový sokolský, který je úplně zapomenutý. Jednoduchý. Takhle jo, a je to úplně skvělý, jo? A když to dopředu, tak to vtáhne vhodně dopředu protlačit. Protlačit dopředu, jo? No a to je takový úplně všechno pro cvičení, jo? Takže tohle jsme říkali, doporučujeme. A pak v takové té mořské paně, že? Já si to mám. Jo, tu víc dozadu. Víc dozadu. A teď zase švihem dopředu. No, a takhle? Jo. Děláš to dobře. Jo. A na druhou stranu samozřejmě taky. Mm-hmm. Jak říkala, trošku dozadu. A máte to úplně odborně. A ty ruce krásně umíčou. No. To je na střed. Velmi to cítím, že na ten střed. Takže tak. Pak jsme říkali... Tak jsme mohli na čtyři. Na čtyři. Takže vy, když děláte tyhle cviky, tak vy si ten psoas prolítáváte, prolítáváte. A ještě jenom připomenu, že pokud někdo neudělá, že je to že tam něco je a postupně snižovat. A teď uděláme kolínka k sobě. Kolínka k sobě a paty od sebe. Ano. Tohle je důležitá ta změna. To stejné. A to stejné. Prsty ven, jo? Tak. A zase. Je to důležité hrozně ten protáhnout ten sval. Většinou sedíme v prstře, jo, v kanceláři a podobně. A většina lidí to máme zkrácené. No a na sebe chvíli stranu protáhnete, táhne to výjíždí. Je to tak, Jani? Táhne to všude. Ano. Tak jo, a jdeme na druhou stranu. Dobře. Vidíte, že se tady někdy s našimi slovy. A tu nohu hodně vytáhnou. A teď je důležité, aby jsme nešli celý, aby ten zadeček byl na té spodní nohu. Celým tělem. Pořád ty kolena od sebe. A zase 10 minut, jo? Natáhni ty nohy, Janičko. Dolů. Tak. Jo, takže nemusím jim tak. Nezvedat. Tak. A úplně na bok. Celým tělem na bok. Tak. A to nám dělá co?
to promasíruje krásně, cítíš to i boky, jo, zpevňuje v podstatě celé tělo, jo, takže tak. Já nebudu deset minut. A na to uvolnění uděláme toho broučka, toho, že dáme ty ruce, nohy a přeseme a smějeme se. Na takové uvolnění. Masírovat minutu, nejméně jednu minutu denně, můžete i víckrát, můžete i víckrát denně, jo, a minutu, ne méně, jo, minutu. Takže takto. Takže to je proti mrtvici. Prokrví se krásně hlava. Jo, jo, jo. A potom... Počkej, a je slyšet, Leničko, nezakrývej hlavně tady toto. Aha, aha, to uvidíme, doufáme, že nás bude slyšet. Ještě jedna vyžádaná rada, kterou uvolněná ramena, no, nezvedáme hlavu, pokrčená noha v koleni a jenom protáhneme a propneme koleno. A to můžeme několikrát za sebou. Tak. A ještě přitahovat? Můžeme přitahovat, ale někdy stačí jenom tak, že to už je úzký, když to koleno natáhne. Takhle, jo? Protože je hodně bodů na té ruce a 50krát denně se zatleskat, takže si říkala Hanka, že jak jste na toaletě, nejlépe na velké, tak toho využít a zatleskat si. Tak. Můžou vám zatleskat i všichni ostatní členové domácnosti. A my vám tleskáme, že jste cvičili s námi a těšíme se zase někdy na další díl. Ukáž, já to teďka asi svítnu. Počkej.